drogovým Když jsem byla tak daleko, proč to zkazím? Našeho gymnázia, našeho hop gymnázia. A studenty čtvrtý. Sakra. Ježiš, já vůbec neumím číst. Byli rozděleni. Pardon, ale tohle prostě nešlo. Já jsem se musela strašně moc zasmát. Já jsem měla strašný nutkání se zasmát. Ve dne jednou v lůžkovém vlaku pro tři lidi. Já jsem spalo šest. Bohužel. V ústavu fyziky plazmatu v Lidni. Ty mi chceš, že bych jako chlastala, já nechlastám. Ne, počkej, fakt ne. To není vtip. Pěřičlených, ne, protože jsem to vyhnutný slovo. Hřu a čudu hromadu. Wow. 21. listopadu v Chebu. 21. listopadu. To je takový listoprdou. Ne, to nejde. Ve stejný den. Wow, to je vysoká. France, prostě fr. Já jsem si angličtiny byla zbytla, až tomuto. Nedám. Allianz France. A je tu konec listopadu. Počkej. Jo, dobrý, už se chytám. Yes. To je hodně dlouho. Jo. Proto nemáš tak dlouhý slova? 3. prosince proběhlo finále florbalu. O Zuzce Hejnové jsme vás již informovali. Ečko. Proč to je Gčko? No, já to ne, to je v pohodě, dobrý název, kdo to myslel, super. A teď pro vás máme jednu malou pozvánku. Se jenom...